Takže o lidi, ahoj, já vás zdravím u dalšího videa. Tohle video je z Minecraft serveru 1.11. Je nová IP adresa. Vidíte, že mi pršelo, tak jsem dal den. Tady jsme na spavnu. Jsem? Jo. Je spaven. Tady máme nějaký baráček prostě propojený. Kde si něco bude stavět asi potom. Nevím, co tam kuci chtějí dělat. Prostě na to mají. Jo, už to vidím. Začíná nám noc. Tady bude A tým, který ještě prostě není sestavený. Ježiš. Já mě chtějí vykresovat textury. Nevím. Tady se něco staví, když to není dostavený, ale ono je to jedno. Tady jdou série portálovce. My jsme došli asi k VIPčku, nebo kam to jsme došli. Jak mi tady blbnou textury. Za to se omlouvám. Škoda, to trvá, než to vykreslí, jo. Jo, už. Další portál. Aha, ten je už. No ten vlastně máte se rozboural. Aha, přijde, že to teda není. Se musí opravit. Takže jo. Já se s váma loučím. A já jdu teď něco asi udělat. Uvidíme, jak se mi bude chtít, ale nechám to na zbytek A týmu a já se s vámi budu těšit u dalšího videa a určitě můžete dát like, video sdílet a já se na vás budu těšit zatím. Čus, bus. Till we die!
high, always and forever, party till we die. Always getting crazy, always getting high, always and forever, party till we die. We'll be right back.
Take me deeper,
than I choose to go. I can't see it any clearer. I said long ago, but down here underneath the surface, you're my only hope. If you remember me, everyone else can't forget. Everyone else can't forget. Tell them I have nothing, nothing. Waiting for the storm to surrender my soul. Bathe me in your holy water and lay me down. If you remember me, everyone else can forget. Everyone else can forget. Tell them I have nothing, nothing. Помню.